Čus lidi, tenhle víkend se jde na ještě český pohár ve sjezdu a já vás vezmu s sebou, pojďme se na to podívat, let's go. Yes, takže včera večer jsme přijeli na Ještěd, dneska už jezdíme a já se jdu dát první tréninkový jízdy, takže to sleduj, let's go. Tady Matějem. Yes. Teďkon jedeme na Matějovu první tréninkovou jízdu. Dávali track wall kluci, já jsem se na to vyprdnul. Je to pošredit. Naladil jsem si kolo, ráno jsme hodili prezentaci a teďkon jdem trénovat, takže vám sem hodím nějaký záběry. Budem to tam naposílat. Yes, jdem na to. Let's go. Stavíme z lanovky a pojďme se popovídat o trati, kluci. Tak co, Máťo? Trať je superová a prostě já nevím, jakoby... Dobrý, tak podej to tam Rostě umí líp. Podej mi to, Pojď, Rostě, já vám tam to tady vysvětlím všem. Tak já jsem prostě pro mě je trať náročná, byly mě ruce, asi stejně jak od Drise. Ale jako baví mě to dost, je to dobrý. Ale jsem už vajdl na ruce, takže doufám, že nějak zregeneruju do zítřka a pak, že pojedu čistou jízdu. Asi nepojedu úplnou hranu, protože se docela bojím, jak je to rychlý, ale chci jet prostě čistě a aby mě to bavilo. Takže to je tak. Čauky mršky. Teďka už je po 6. hodině, takže za hodinu nám končí lanovka. A Už je 6? Ne, tréninky jsou super. Teďka s chábrama tady lítáme, už se mě klepe ruka z toho, jak to tady je náročný. Možná mi upadne ten telefon dolů, možná nás nějaký pranky. dobrý, kámo, víš co? Jsme tady v Paříži na Ještědu. Stejně nejde nikam dát tohle, kámo. Pojďme. Úplně chill. Jak já dám komentovanou jízdu. Track preview. Že máme tady track preview. Přede mnou jede Rostislav Dancič. Pojďme na to. Wow. Takže tady to
zalehneš a jedeš a double trail paskenčí. Double trail paskenčí. První. Nebezpečný les. Rychlý jak hovado to tady je. Ale jedeme. Už jízdu jen tak na koukání trati. A zítra tam dáme ráno 3 rychlé jízdy a pak semíčko a finálku. V začátku to vypadalo, že pojedeme hrot a pak to bylo cítit. Takže tady brutální rychlá pasáž. Tady to, omlouvám se, že mluvím prostě. To není v plánu. Yes, please. Oj. Wow, dík. Problémy na trati. Full inside. Kurde. Já jsem zdechnul jako tu. Já už to chci mít za sebou, tuhle jízdu, kámo. Bolej ruce hrozně, kámo. Mě oblíbená, rozděl, oblíbené, jaká je inside. Yes. Trošku endurku. Už jeden fakt chill. Ale viděl, jak mi hezky vyšel ten les. Teď ti to vyšlo pěkně, ale zase kámo. Ne tenhle, ale tam ten nad tím. Já ti ukážu pak video. A tenhle byl na piču, ale. Ten jsem teď dal líp, no. Tak jdem? Tak tady ty plášky. Hej, jeď pozvolně. Já se tě neudržím už, kámo. Fakt jeď klid. Tak na mě nejde, bych ti ujížděl. Jo, tak jo. Tak pojďme. Já vezmu spodek už. Ujíždíš. Ujíždíš. No, to je jedno. Jo, už taky stojím. Kamo, ujížděl jsem jak svině. Jo. Takže takhle to dopadá. Ty seš tak to jo, no. Tak to jsi dobrý, kámo. Tak takhle to tam... Jinak prostě makám, ne? Jako kámo, to si půjde. Chceme se připravit. Pojď. Máme za sebou tréninkové jízdy.
bike je nalazený. Trať je docela najetá, je těžká, prašná, rychlá. Mně to moc nesedí, protože na endurko nemá úplně velký zdvihy, ale zase je to nějaká nová zkušenost, což my bereme. A teď už si půjdeme dát jenom večeři, spát a zítra ráno. Ráno máme 1,5 hodiny tréninky, takže dáme nějaký 3 tréninkové jízdy. Po tréninkových jízdách dáme semíčko, pak dáme race. Semíčko tam hodíme na klid a ve finálku už to bude trošku jiný, si myslím, ale snad se mi to povede a zítra se vám ozvu, takže zatím zítra se vidíme, čus. Ráno, teď se chystám na ranní tréninky a po ranních tréninkách jdu na semíčko. Budu to brát takový měřený trénink, ještě to nebudu úplně hrotit, nebudu moc šlapat a koučko si brát ani nebudu, vezmu si ho až na finále, takže držte palce a já jdu na to. Zatím čus. Takže semíčko za mnou, čas 3:41, což není úplně dobrý, ale trošku jsem to čekal, moc jsem nešlapal a hodně jsem se podle mě vez, takže bych to teď chtěl zlepšit a dokázat to, že mám navíc a snad se mi to povede, chtěl bych dát 3:30 něco, tak snad to tam padne a teď si vezmu goučko, takže vám to natočím a vidíme se nejspíš dole, držte palce a já jdu na to, let's go. Tak dávej. 5, 4, 3, 2, 1, start! Pojď! 171, 15, 10, 5, 4, 3, 2, 1, start! Tady jsem měl lehkou krizovku, ale naštěstí jsem to udržel a jedu dál.
Zdraví, čtílý časem 3:33. Petr Ferry! Ferdo Ferdi! Takže jo, já jsem se teď vrátil domů. Dal jsem čas 3:33, takže krásný číslo. Závod ve sjezdu není úplně priorita mýho závodění, i když mě to teď hodně začalo bavit a baví mě to víc a víc. A jsem věděl, že v tom mám nedostatky, tak to chci hodně trénovat, což si myslím, že se mi teď povedlo, ale minulý rok jsem s tím začal. Cítím zlepšení, což je důležitý, takže posouvejte své hranice. Super víkend, díky moc všem. Děkuju za zhlédnutí tohoto videa. Dejte like, doufám, že se vám to líbilo. A vidíme se u dalšího vlogu, takže zatím čus.